Let's go. False, fui te. Fui, false. Čekej. Čekej, dej mi pat. Hosku, pat. Hodnej. Popros. Popros. Pousku. Pojď sem. Sedni. Popros, pátinka má. Hezky. Pojď sem. Nekousej to. Nekousej to. Nekousej to, fousej, fuj. Kde? Kde to? Potem. Hop. No, ne. Ne. Potem. Potem. Potem fos. Potem fos. Fosy. Potem. Potem. Vítám tě. Ticho, já nahrávám. Co? Nahrávám. Fosy. Potem. Pat dej. Dej mi pat. Fosku, kouky to mám. Chceš? Dej mi pat. Pat mi dej. Honem. Ne. To upadej. Koukej, co mám. Pat sem. Tak. Dej mi pat. Fosku. Dej mi pat. Dej mi pat. Pat sem. Pat sem. Vítám tě. Dej mi pat. Pojď sem. Pat, Fosku. Koukej, co mám. Hele, koukej. Tady. Dej mi pat. Pat mi dej, honem.